Milí kulináři, pokud chcete uplést takovouhle pěknou vánočku, která je spletena ze 6 pramenů, určitě vám při tom kynutí a pečení neujede a neuteče nikam, tak sledujte následující záběry. Těsto na vánočku si rozdělte na 6 stejných dílů a z těch 6 dílů potom postupně vyválejte 6 pramenů. Pochopitelně pokud možno stejně dlouhých. Ty spojte, zmáčkněte a pokud máte někoho doma, kdo vám podrží to těsto, tak může podržet, pokud ne, dáte takovýhle kastrůlek s vodou, abyste za ty prameny mohli tahat a přitom drželi pohromadě. A teď mě sledujte. Pravá ruka pracuje na levé straně a levá ruka zase na pravé. Nikdy vlastně nebudete to těsto brát ani pokládat na téhleté straně, ale vždycky na druhé. Vždycky prostě pracují ruce kříže. To je první důležité pravidlo. Další pravidlo je, když berete těsto, tak vždycky se bere to vnější, ten vnější pramen. To znamená, že ho zvedám. A když to těsto přes ten další pramen potom ukládáte, tak ho dáváte vždycky dovnitř. A zase berete zvenku. Tak ještě jedno. Další důležité, druhé důležité pravidlo, že ta, v tomhle případě levá ruka, bere vnější pramen, zvedne ho, pak pracuje druhá ruka a když ho pokládáte, tak ho pokládáte vždycky dovnitř a zase si hned berete z vnějšku další pramen. A beru zvenku, tak vidíte, takhle se mi to tady průběžně pořád skládá. Tak a teď na to půjdeme znova od začátku. Tak určitě už si pamatujete, levá vpravo, pravá vlevo, že se vždycky bere vnější pramen a když pak ho máte pokládat, pokládáte ho dovnitř a zase zvedáte ten vnější. To je to druhé pravidlo. A třetí pravidlo je, že jedna ruka je vždycky s tím pramenem zvednutá nahoře a ta druhá pracuje. A teď už vážeme tu vánočku. Takže držím nahoře a tady vlastně ta pravá ruka na levé straně pokládá dovnitř, bere zvenku, zvednete to nahoru tak, aby se tady zavazovalo to těsto. Zase pokládám dovnitř, beru zvenku a pěkně to utahujte, nebojte se, aby ta vánočka byla opravdu pěkně svázaná. Zvenku beru, zvednu, zatáhnu to, pokládám, beru zase tady. A vidíte to, jak pomalonku se mi tady skládá. I když některý z těch pramenů potom se dá říct, že dojde, tak vy pořád do konce se snažíte dodržet to vázání. Na konci to tady zmáčknete, to samé uděláte tady, že to zahrnete dolů a podívejte se, máte takhle krásnou vánočku. Svázanou pěkně, ona ze spodu je placatá, takže krásně stojí, leží potom na tom plechu. Tenhle ten recept je velice starodávný, staletími prověřený, ze 6 pramenů, takováhle krásná vánoční houska. No a pokud byste si nebyli jisti, že to z toho těsta hned zvládnete, tak já jsem osobně trénoval už mnoho osob tak, že jsme si vzali 6 provazů a z nich jsme tu vánočku cvičně pletli. Klidně to můžete vyzkoušet. Takhle pěkně pletená vánočka se vám zaručeně nerozleze, nerozjede. Samozřejmě někde může při tom pečení prasknout, ale to k pečení a kynutí patří. Ale není to tak, jak se skládají vlastně ty patra, nemusíte to propichovat špejlemi. Prostě drží to krásně pohromadě. Teď už jenom potřít vajíčkem a šup s tím do trouby. Jenom pocukrovat a můžou být Vánoce.